Čáky, ahoj! A Vacinovi, já si nastupují, Peťa Krupík, nachystaný. Ne, radši ne. Tady se mějte krásně, mladá paní. Tak co, jak na Slovácku, dobrý? Nádhera. No fakt se vám ten bralo krásně. Dobrý. Chcete jít s manželem, nebo tady zůstat? Dobrý. Kdyby tady manžel chtěl zůstat? Tak se zastavit nějak nevím, že bych. Potom udělali si rád, já jsem těch jde nahoru, za to nikdy to skončí. Vlastně neodpustím. Halo. No, protože jsi tady mezi těmi chlapy, muzikanty. A je to 45. ročník, tak trošičku vzpomeně, no, takhle nějak roku zpátky, protože ty vzpomínky, jak jsem říkal v tom ve Moravské Nové Vsi, že vzpomínky jsou jediným rájem, ze kterého nemůžeme být vyhnáni. Akorát, když si člověk na něco, pokud to nezapomene, tak tě poprosíme, aby se tady zpomínky pozdravil publiku. Měli už 40, už nebyli větrát, ale já bych k tomu jenom řekl to 45. výročí, že mi tady dneska trošku smutno. Víte, my jsme to založili, to Nevoříšek, místní výjí, to byl Ježka Nová a já. No a Tonda už se na nás dívá z vrchu, no a Ježka, co mu měl minulý týden navštívit, tak je opravdu chudák a sustal se. Protože vlastně sus té trojky poslední mojkán. Ono to vzniklo tak, že my jsme všichni tří pracovali u Jihomoravských dolů. Já na Důlce v Žarticích a oni dva tady na Tiškovici na Valevce. Jezdili spolu jako autojeřábníci. No a já jako zámečník se bývával v nedělu nebo v neděli, nedělu nebo v sobotu pohotovosti. A stalo se, že prostě jsme tu pohotovost měli spolu a vozili jsme z ústředního závodu stojky do země. Oni to jeřáme stávali z vagónu na nákladák a já jsem to z nákladáku dělával a dával na vagónky přímo na koleje. No a vždycky, než prostě to nákladní auto dojelo, nebo se to naložilo, tak jsme tam měli pauzičku, tak jsme samozřejmě, protože jsme všichni tři muzikanti, tak jsme se zabavili o muzice. No a tam se ten nápad zrodil. Vzpomínám si, že jsme z Jošku měli na motorce za západní ráčky, pod nás té hubí, kdo si myslíte, že vám tam tedy hráváte zadarmo? Neměl jsem se sestričku, ale všechno to nejde měřeno přes peníze. No na nakonec, když je Horáček si tady říct, na ta první celíka, co byla ten Ježíš a ta zastavení. V Nelebovce se podíváte si minulý, tam bylo Ježíšek a kapitánáli Vojany. My tehdy jako začne kapela a to ještě mám duši. No a potom Horáčkovci, Ratiškovňáci a Poštaranka. No, mělo to obrovský úspěch, no a na rok se to opakovalo, no a v tom roku další jsme taky založili v Ratiškovicích muzikantský ples, muzikantský sobě, který potom byl nějakou nešťastnou náhodou přetažený do Hodonína a od té doby už to nebyl ples muzikantský sobě. Už to byla burza ředitelství tehdejšího podniku Združeného klubu. Takže pro mě jako zakladatele to stačilo význam. No a ta čtyřicítka se zastavuje dnes. Je to takové polopravé výročí, no ale když se to vezme jako podestář, no tak je to ten nejkrásnější a nejzadalejší věk, pokud už není ta ženská babička, že? Protože víte, co je nejsměšnější ze stařence? Co stařeček? No. Takže 45 roků si myslím, že jsme tu minulou révu zasadili dobře. A to točí tady. Prostě nám pořád, to se dokáže, vidíme, že ti mladí dokážou. Takže moc. Ano, a já věřím, že to překoná i to 21. století.
ty si tu pokolikáte. No vidíš to, a je to, jak bys to byl včera. Tak já si myslím, že už jsem vykládal dost a oni čekají na to, co nám zahrajou 29. Jak se říkali, je potřeba si připomínat a vzpomínat.